Představujeme vám návleky na prsty touchgear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Stero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu si popovídáme o Black Friday tancích. Tancích, který se dají koupit teďka v tom novém výhodném Black Friday eventu, nebo eventu, plačíským eventu. Jsou to stroje, který naleznu, myslím si, že přímo tadyhle v tom Černém pátku, hnedka tady nahoře. V každém tom stroji si řekneme pár slov, a taky si řekneme samozřejmě pár slov o tom real plačířským eventu, z kterého se dá získat karo. Uh, jakož tady asi bude celkem hodně povídání, tak to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Uh, takže černý pátek. Jsou tady uh, černí krabičky. Ty černé krabičky fungují tak, že uh, z té krabičky vám může padnout krabička vyšší úrovně a krabička vyšší úrovně uh, vždycky obsahuje větší goodies, víc goldů, víc fríček a uh, víc, uh, víc boostrů. My, když, se, když bychom se třeba teoreticky dostali na desátou úroveň, což, což jde, už jsem viděl u nás na Discordu lidi, kterým se to povedlo, tak z té černé krabičky desáté úrovně může dropnout čtvrt milionu goldů a půl milionu fríček. Taky už jsem viděl člověka, který mu to padlo. Takže je to opět celkem namotávka, uh, prostě kupuj bedničky, by vám padly bedničky, by vám padly bedničky a z těch vám potom padnou bedničky a z těch bednička, z těch potom těch posledních bedniček vám můžou padnout uh, nějaký velký goldy. Já jsem se na ty bedničky úplně uh, vykašlal, taky si potom řekneme, jak vlastně nejjednodušší nebo nejlevnější v úzovkách cestou uh, získat karo. Uh, na to karo tady ty balíčky reálně jako nepotřebujete, uh, to si myslím, že je lepší kupovat tanky. Každopádně jdeme k těm strojům. Máme tady Super za za 250 korun, je asi celkem v pohodě. Bundle je tam uh, celkem dost pětinásobků, uh, je tam tank, nějaký kredity, nějaký boostry, bla bla bla. A tenhle ten Super Helket, uh, když vyšel, nebo když jsem se k němu dostal, tak mě trošku zklamal, je to v podstatě úplně stejný šestkový uh, Helket, akorát uh, hozený na sedmičku, v osmičkách celkem stragujete. Uh, je to super tank na jako farmení nebo žáků v šestkách, ale jako low tier si moc nezahrajete. Já tenhle ten stroj asi nemůžu úplně doporučit. Uh, pak jsou tady nějaký balíčky uh, s goldama, uh, fríčkem, uh, teda uh, prémkem, uh, boostrama, levnější, dražší, uh, záleží na vás, uh, pokud potřebujete nějaký takovýhle zdroje. A už jdeme na, na ty tanky. Takže máme tady 907 za 15 000 goldů, uh, což je velmi dobrý tank. 907 je takovej hybrid uh, mezi 140 a 62. Ten stroj má uh, super přesnost. Ten stroj má střelný prach. Takže se z něj od uh, popeči 9.1 stal naprosto skvělý sniper, který se vyrovná Leopardovi, je to dá se říct takovej ruský Leopard s trošku horším dělem, naopak trošku lepším uh, armorem. Máte skvělou pohyblivost, uh, s tou super přesností velmi, velmi přesný dílo s dobrým DPMkem. 9.7 můžu ur určitě doporučit, je to výborný uh, desítkový metko. Stejně tak jako 30Bčko, 30Bčko taky dostávalo buffy v peči 9.1 a bývo něco rychleji. 30B je zase, dá se říct, takový francouzský leopard, který uh, obětoval DPM -ko za uh, Turret Armor. Samozřejmě na té věži je velký nádor, takže na to je třeba si dát pozor, ale 30B je taky naprosto skvělý stroj a já osobně mám radši 30B než 907 a mám s ním uh, na všech účtech dohromady třeba 1500 bitev uh, nebo přes 1000 bitev 100%. Za 2500 goldů je to za mě lepší kauf než ta 907. K91 90 za 9000 goldů, tak je opět velmi dobrý stroj, zásobník 3 rány 350, krátký reload, dobrý armor, troll armor hlavně a má takovou zajímavou Mad Max legendárku, za mě rozhodně můžu doporučit, je to stroj, s kterým, krát, s kterým jsem se nejvíckrát dostal do dia v rankedech, je to naprosto skvělý ranked stroj, protože je plně konkurenčně schopný i desítkám, a v rankedech, když fajtíte, to podáváte kili desítkám, tak za to máte víc bodů, takže se mi s káčkem vždycky hrozně dobře grandil rankedy. 9000 z goldů, pokud nemáte káčko, pokud máte rádi zásobníky, nebo i pokud prostě, nebo fakt doporučuju káčko asi všem. Káčko je opravdu skvělý stroj. Objekt 274A. Tohle je stroj, který jde, myslím poprvé koupit za goldy. Myslím si, že byl jenom v bednách několik měsíců zpátky. Je to v podstatě takový ruský typ 59. jeho Jedna z nejslabších stránek, tak je penetrace na AP jenom 180. Což rozhodně jako nestačí na velkou část osmiček. V devítkách si moc neškrtnete 185 oprava. Máte 310 alfu, ale nabíte prostě hrozně dlouho, nemáte DPMko. Jste takový heavy metko, uh, nejste takový čistokrevní metko, máte i celkem slušný armor na věži slušný armor na vrchním plátu. Na druhou stranu drandíte dr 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 55. Rozhodně to není špatný tank, ale je takový hodně specifický. Pardon. A takový, uh, řekl bych trošku matchmaking dependent. Uh, za 8,5 tisíce goldů. Asi to není vůbec uh, špatný nákup. To úplně stejný nemůžu říct o škodě T56, která bohužel v Blitzu nemá douranej zásobník a má jenom uh, jednoranku, která sice má pěknou alfu, ale nabíte strašně dlouho a máte hodně špatný gunhandling a přesnost. Na druhou stranu máte hodně silný hečka, uh, který mají 640 alfu, máte velmi dobrý armor na věži, velmi, velmi dobrý armor na vrchním plátu, ale mě ten tank uh, nesedl, když jsem ho hrál. Uh, ovšem, pokud vám nevadí měřovat dlouho rány, dlouho nabíjet trány. A pokud jste zvyklí z nějakých třeba jiných tanků, že uh, to dělo není spolehlivý, že uh, budete netrefovat, uh, tak by vám potom mohlo vyhovovat. Kodovka má jeden z největších HP plus z osmičkový Hevin, uh, protože na ní jdou namontovat pytle s pískem oba dva, uh, což je rozhodně zajímavý. Za 8,5 tisíce goldu, goldu, to je asi dobrý kauf, ale já osobně ten stroj nemám moc rád. T55A uh, v podstatě devítková T-54, prémiová, která je v hybridním národu. Je to velmi dobrý stroj, fakt mám 5.5ačko moc rád. Já už si úplně přesně nepamatuju ty rozdíly mezi 5.4 a 55 myslím si, že 5, klasická T-54, tak má lepší armor na vrchním plátu, ale teďka po nerfu bude mít, myslím, horší turret armor, s tím, že 55 má Myslím si, že je lepší dělo, co se týče gunhandlingu, ale zase 5.5.54 uh, dostávala teďka buff. No, prostě a jednoduše, ty stroje jsou asi velmi podobné. Jestli jste měli rádi těch 54, můžete mít prémiovou 54, která vydělává kredity. Je to naprosto skvělý stroj za 8000 goldů. A je tohle, to jsem, myslím, hodně worf. A protože 8000 goldů stojí i Lancen, který rozhodně jako nedosahuje nebo takových dobrot jako 55. Pět Lance navšem, není vůbec špatný, byly na něj videjka streamy, je to relativně nový premiák, švédský osmičkový metko, který disponuje 310 alfou, 320 alfou, pardon, máte 10 stupňů deprese, slušnou pohyblivost a kolem tohohle toho musíte hrát, musíte využívat i gun deprese, ty velký alfy, nemáte moc DPM, protože se nechcete dostávat úplně do potyček s nějakýma akcema X, s nějakýma... Cent Defendrama, nebo celkově s tankama, který mají DPM-ko. Chce se si hrát prostě svůj game, ideálně na nějakou trošku vzdálenost držet HP a, a využívat tu pohyblivost. Ten stroj je dobrý, nevím jestli úplně za 8000 goldů, ale a, taky to rozhodně není špatný stroj. V podstatě v celém tady tom Black Friday seznamu vysloveně není špatný stroj. Jsou tady stroje, které třeba nejsou nic moc, ale k těm se teprve dostaneme. Shark. Shark za 7500 goldů, myslím si, že k tomuhle nemusím vůbec nic říkat, je jeden z nejlepších osmičkových prémiových těžkých tanků za takhle nízkou cenu, uh, tohle to by měl mít v garáži úplně každý. Uh, Kyler je taková odnož s e 75 TSky. myslím si, že relativně nedávno, od celá tak měsíc, maximálně dva zpátky, jsem dělal porovnávací stream, který by měl být veřejný na YouTube, uh, nebo by z toho měl být udělaný nějaký vdejko. Je to slušná osmičková hevina, uh, máte velmi dobrý armor, docela slušnou pohyblivost na to, jaký máte armor, máte dílo, který má, uh, nepletl se, 350 alfu, ale na rozdíl od S75 TS nemáte to DPM -ko a nemáte 10 stupňů deprese. Za mě TS -ko lepší, ale Kyler, vzhledem k tomu, že jste jenom 6500 goldů, není asi úplně špatný kau. Kanonen, Kanonen achpanzer za 6000 goldů je hodně zajímavý stroj. Tenhle ten stroj je v podstatě podstatě v hodně velkých uvozovkách E25 na osmičce, samozřejmě nemáte tu pohyblivost, nemáte tu velikost, respektive malou velikost S, e E25. Ten, je to podvozek kručka, je to podvozek růčka, takže jste velmi pohybliví, máte 55 maximálku, couváte 20, což pomůže při couvání z pozic, ale jste úplný papír, máte ale celkem slušný dělíčko, který jsem přejel, to dílička je tady. 350 alfa, výborná přesnost, výborný rozptyl, 8 stupňů deprese, slušný DPM, -ko, jste schopni se dostat k 3000 dpm. A je to skvělý kempr. Je to skvělý kempr a v ničem jiný ten stroj v podstatě není dobrý. Takže pokud máte rádi nějaký ukempený stroje, za 6000 goldů, kanoně Panzer, rozhodně why not. TS5, 5000 goldů, v podstatě osmičková prémiová verze. T28 americký, nebo T95, když 95 je e, devítka. Tenhle ten stroj disponuje velmi silným armorem, v podstatě tadyhle, pokud nemáte nějaký ultrasilný goldy, nemáte šanci jedině do vany a i ta vana může trolit, protože je pod velkým úhlem. E, Kopulka to jistí, anebo samozřejmě boky, treknout a zadek je na, absolutně papírový. Tenhle ten stroj má vel, velmi, velmi, velmi dobrý dělo. Uh, jste schopni se dostat přes 3200 dpm. Uh, máte v podstatě dělo z E5, to znamená 258 AP pen a máte 340 hýty. Uh, to je strašně moc. Opakuji, je to osmička. Takže v podstatě žádná uh, jako hodně opancéřovaná devítka vám nebude dělat problém. Uh, plus máte opravdu fakt velkou palebnou sílu, velký dpmko. Uh, celkem i slušná přesnost. Trošku to zabíjí gun a odměr děla hodně často musíte otočit celý podvozek, abyste mohli dát dílo tam, kam chcete, což vám potom samozřejmě ničí rozstyl a to zaměření není úplně nejrychlejší. Ale pokud uh, máte rádi stroje podobný 28 nebo T95, nebo celkově pomalý opancerovaný TD, tak to je za 5000 goldů, je rozhodně dobrý kauf. 59 Pattern. 59 Pattern je zajímavý stroj, hodně lidí ho nemá rádo. Já, když jsem ho dřív hrával, tak mi nepřišel vůbec špatný ovšem bude hodně zabitej metou, je to takový průměrný metko, který má průměrný DPM, -ko. máte hodně pěkný uh, goldy, máte skoro 270 na goldu, což je určitě příjemný, 10 stupňů deprese, vanabe uh, armor na věži, ale máte prostě nádor, máte starý uh, petnovo nádor, vy co hrajete tu hru opravdu hodně dlouho, a tím myslím minimálně od roku 2015, tak si můžete pamato, že, pamatovat, že desítkový Patton a E5 měli takovejhle nádor. A potom ty tanky dostali remodel, protože to byl v Blitzu moc velký weak spot. Každopádně tohle je takovej asi jeden ze strojů, který bych asi neúplně doporučil a ne kvůli tomu, že by byl nějak špatný, ale je tady o tolik lepších strojů. A nebo nejenom tady v té nabídce, ale celkově v té hře je o tolik lepších strojů. Zase na druhou stranu jenom 4,5 tisíce goldů, ten tank má zajímavou kamufláž Aratinga, která někdy možná někdy bude získat. A tohle je asi hodně subjektivní. Made za 3000 goldů, čínský sedmičkový light, přímý konkurent Dragonovi. Velmi zábavný drandítko s velkou alfou na lighta. Máte 170 alfu, je to první tank, který má 170 alfu. Tady ty malí kalibry, že ho mají 160. Velký DPM, -ko, skoro 3000 DPM. -ko. Brutální pohyblivost, četě. Včetně jste schopni potahat i osmičkovou bitvu, rozhodně můžu doporučit 1357, úplně to stejný, extrémně zábavný drandítko, který má uh, sice jenom 90 alfu, ale máte 6 nábojů v zásobníku, to znamená, uh, pokud moje matika počítá správně, tak je to nějakých 560 v zásobníku, pokud se nepletu, asi jo, něco takového. A uh, teďka jsem se určitě strašně strapnil, protože já a matematika a počítání z hlavy to je absolutně. Uh, určitě tady budou. Už tady, už a, už a už píšete ty komentáře. Je to 540, je to 540. Už píšete ty komentáře. Uh, jo, já vím, já vím, já vím, já vím. Ale máte 540 v zásobníku, uh, šestiraný zásobník, vteřinu interklip a plně vybavený nabíte kolem 9 sekund ten celý zásobník. To znamená, že strategie s tímhle tím strojem. Vy chcete ideálně mít nějakého badíska, třeba druhou 1357, nebo právě Maida, nebo třeba Dragona, nějakýho Lighta, nebo něco pohyblivého. a chcete prostě najet na záda, vysypat se, odjet, nabít a toho to můžete dělat velmi často. Protože máte právě velmi rychle ten clip reload. A i na zásobníku máte 2000, skoro 300 base DPM, což je velmi slušný. A uh, jsou tu poslední dva tanky. Poslední dva tanky je tady typ 64, což je čínský šestkový light. Není tak dobré jako na PC vodku, ale není to špatný drandítko. Jste úplný papír, nemáte vůbec žádný armor, ale máte velmi dobrou maximálku. I rychle couváte 8 stupňů deprese a celkem dobrý dílo tady ten stroj. Není rozhodně špatný, a můžu ho doporučit všem, co máte rádi nižší týry a lighty a půdle úplně to stejný. Tohle je v podstatě VK3002M, dá se říct stokový panter bez pancíře posunutý na šestku, má PBR, je to polské provenience a je to taková opět klasická průměrná šestka za velmi levný goldy. A potom tady je, potom tady je balíček pětinásobků a pětinásobků a těch tokenů do toho, do toho karo eventu, o kterém se ještě popovídáme. Za 250 goldů 10 pětinásobků za 250 goldů je samozřejmě worf. Dá se to použít na buď pře a nebo na zvedání ranků, protože ranky se vypočítávají z xpček. To by měli tanky, a teď si ještě rychle popovídáme o tady tom eventu jako takovém. Je to klasický event, kde potřebujete utrácet tady ty tokeny. Tady ty tokeny se dají získávat buď to kupováním oferek s goldama, anebo utrácením právě. Goldu V různých oferkách. Já si všimli, že u každého tady toho tanku, který koupíte, dostanete tokeny. V tom eventu uh, máte různé blbosti kolem, jako kredity, frýčka, uh, certifikáty na uh, slevu výzkumu, ale primárně tady máte tady tři stage tanku. Máte tady Emila za 750 tokenů, což je šíleně moc. Ten Emil nemá ni nikdy cenu takovou šílenou. Ten Emil, uh, když uh, byl v shopu, jde koupit už třeba i za 8000 goldů. Tohle to je ekvivalent třeba 1800 korun. Uh, nebo nebo 1600. Emil je první stroj, druhý stroj, který tady je, tak je T77. Já se podívám, jestli tady není náhodou nějaká, nějaká infografika uh, Black Friday event. A je to tady. T77 je druhý stroj, což je v podstatě americká 5.7 Hevina posazená na osmičku, máte dvouraný zásobník s 380 alfou, celkem slušný pancíř, ten stroj mě bavil, byl to první stroj, na kterém vyšly ranky a mám s ním celkem dost nahráno, najdete s ním u mě na kanále celkem dost kontentu, je to určitě zajímavý stroj a poslední je samozřejmě to Karo. Na Karo už vycházely videjka, takže a ah, dokonce tady je tady je vysloveně infografika. Takže tady opět opraveno by VG, tady jsou ceny těch tokenů. Karo, desítkový italský kolektorský metko, autoreloader se čtyřma ránama, je to naprosto skvělý stroj. v podstatě nehraju teďka nic jiného, je to ultra zábavný, je to zajímavý nahraní, dají se s tím hrozně tahat bitvy. A jak jde to Karo získat? Potřebujete teda teda 3750 tokenů. Co jsem udělal já? Já jsem koupil Uh, tady největší bundle double koupil jsem ještě jeden bundle double goldů uh, na Wargaming e-shopu, uh, protože na stránce Blitzu už je nově e-shop, kde jsou ty ceny goldů trošku levnější a jsou tam taky oferky, které ve hře nikdy nejsou, takže je zajímavý to čas od času čeknout. Uh, a nově ten Wargaming e-shop bude součástí hashtag shopu, takže si uh, v shop videích projedeme nejenom in-game shop, ale i ten uh, e-shop. Takže jednou double goldy tady, jednou double goldy na e-shopu. Vykoupil jsem každý jeden tank a pak jsem dokupoval ještě nějakou malou oferku za 100 korun, abych měl na to karo. Takže toliko potřebujete k získání kara. Já doufám, že vám tady to videjko nějak trošku pomohlo s tím, který tanky koupit, do kterých, do kterých jít, do kterých zase třeba nejít. A mi můžete do komentářů napsat, který z které jste koupili, nebo pro který si máte v plánu jít, jestli jste třeba Uh, vyplásli za Karo, uh, to mě zajímá doufám, že, uh, doufám, že ne, protože, protože to byly jenom Magoři a já se klasifikuju za Magora ale tak, když se tou hrou živím uh, já doufám, že se mi content z kara vrátí to by bylo všechno z tohoto videjka uh, doufám, že se vám videjko líbilo a uh, vám jenom poděkuju za váš čas protože tady to je celkem dlouhý videjko a v nadcházejících dnech uh, se můžete těšit, ještě jenom připomínám na ještě nějaký Karo gameplay mám nějaký pěkný Karo replay, který vám chci ukázat. Takže tak. Dobrý, to by bylo asi všechno z tohleto videjka a mějte se moc pěkně, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu nebo nějakého celkově jiného kontentu. Zatím ahoj.